Dneska trošičku na jiný téma a možná poprvé vůbec na téma pandemie. Víte, že se tomu snažím vyhýbat, ale tentokrát jsem to zkusil trošičku z jiného gusta. Takže dáme si takový Inkorekt.cz diskuzi, kde já budu něco jako moderátor a proti v uvozovkách sobě budou stát dva lidi, kteří se v podstatě v jiných oblastech politických hledisek v podstatě shodnou. Na Skypeu teďkon totiž mám Jordanku Jiráskovou, která svým sarkasmem si dělá srandu například z Pirátů a Piráti se museli od ní i distancovat. Ahoj, Jordanko. Ahoj. A Jana Popa, člena skupiny Smetu u 1984, který vlastně taky trolí a trolí v podstatě ty samý lidi. Ahoj, Honzo. Ahoj, zdravím všechny. Máme tady téma pandemie, kterýmu se na svých kanálech snažím vyhnout, protože dá se říct, že to hodně vyvolává spory i mezi lidma, kteří se obvykle shodnou. Vždycky si dělám to, že já si dělám takové lidi, kteří se tomu nevyjadřujou, takže jsou to vlastně jako populisti, protože nechtějí nasrat ani jednu stranu, ani tu, ani tu. Ve svém slova smyslu máš recht, protože vždycky, když jsem se s někým bavil, například na streamu a někdo byl host, a teď jenom dvě vteřiny řekl roušky jo, anebo roušky ne. A teď já koukám na ten chat a v tom chatu se ty lidi bijou. Já kdybych hovořil o tom, že Evropská unie nám sem zrovna posílá armádu a že nás chce obsadit, tak mám takový pocit, že by je to stejně nezajímalo, protože by se zrovna bavili o tom, že je strašně důležitý nosit nebo v jiných případech nenosit roušky. Tady se zeptám, poruším to pravidlo, že dáma první dneska mluvit nebude, bude první mluvit Honza. Takže roušky, Honzo, venku, ano nebo ne? To zdůvodnění je to, že roušky a tuhle ty pitomosti, co mám na sobě, by měly nosit primárně lidi, kteří se cítí ohroženi, kteří jsou ohroženi a ty by si měli chránit plně, ne žádnýma hadrovýma rouškama, ale měli by dostat ochranu od státu, respirátory, trojky a tak dále. Ale lidi, kteří nemají příznaky, kterým de facto nic není, tak je zbytečný, aby nosili roušku, kterou nosí týden, možná měsíc v kapse, v kabelce. Je to úplná blbost. Jordanko, roušky venku, ano nebo ne? Víceméně souhlasím s Honzou, ale na druhou stranu rozumím tomu nařízení a rozumím, proč to nařízení vždycky musí být, když to řeknu takový ještě prostě o 2-3 stupně tvrdší, než je vlastně potřeba. Protože vlastně je to proto, že ty lidi to nedodržujou, že jo. Takže je to proti takovým těm jako věčným protestantům, který protestují absolutně kvůli všemu a chtějí být prostě zajímavý tím, že jdou opět proti proudu a jdou proti proudu třeba i tím, že teda protestují proti rouškám a podobně. Tak jako přesně, ale pravda je taková, že si myslím, že ty lidi, kteří prostě ohrožený úplně nejsou a jsou zdraví, tak by ty roušky venku, říkal si venku, určitě mít nemuseli. Samozřejmě v lese vůbec, já tady prostě u nás, když jdu ven, tak já jsem teďka prostě neměla, že tady, když jsem doma týden třeba tady s dětma, tak já nemám roušku celý týden, protože já prostě chodím ven bez ní, jo. Vůbec neřeším, já se třeba vůbec nějakýma vládníma nařízeníma neřídím. Já se řídím většinou opravdu jako svým vlastním nějakým úsudkem. Ale určitě venku, jako to je těžká, blbě položená možná otázka, jako roušky venku, Asi vůbec, že jo, prostě. Roušky spíš tam, kde jak se říkalo vlastně, jak to bylo i v tom nařízení, pod střechou mi to přijde logický, v obchoďáku, v lékárně, na poště, asi jo, v tuhle chvíli určitě, ano. Tady tě přeruším, protože Honza kroutí hlavou. Honzo, chceš něco říct těm rouškám pod střechou, u kterých kroutíš hlavou? Pod střechou asi bych souhlasil nějakým zdravotnickým zařízení. V lékárnách, ale není to tak dlouho, asi tady všichni pamatujeme, když byly různý chřipky, člověk měl teplotu, sednul na trolejbusu, jel doktorovi, vysíděl se tam 2 hodiny s teplotou, dostal prášky, šel do lékárny, pak sednul na trolejbusu a přijel se domů. Nehroutila se z toho ekonomika, nehroutil se z toho celý svět. A my dneska si tady hrajeme na roušky, někoho zachrání, já to jenom dopovím. Ty roušky, jak znovu říkám, ty, které jsou ušitý doma, ochytý jednorázový, neřeší vůbec nic. Je to jenom placebo, který lidem dává nějaký pocit bezpečí. A co víme, co lidi píšou na internetu, stejně se nakazili i lidi, kteří byli chráněni, jak se říkal, v té první linii, že jo? A který měli veškeré vybavení a stejně trostili. Já ty lidi osobně znám a je to nesmysl. Ty roušky, chápu, že jestliže nějaký majitel krámu řekne, u nás rouška, jo, tak já si můžu vybrat, buď tam půjdu, nebo tam nepůjdu. Ale aby byly roušky v obchoděcích, pro boha, jo. Říká, ano, souhlasím, hadrový roušky
asi opravdu, který jsou za chvilku osvětaný, opravdu nic neřešej, ale já si myslím, že v tuhle chvíli jsou tak už dostupný všude možně respirátory, FFP3, FFP2 a různý prostě nanovlákna, stříbrovlákna, nevím co všechno, že fakt není problém si to pořídit. A já třeba vůbec hadrovku nenosím, přestože je šiju prostě a rozdávám je, tak prostě je nenosím, nosím tyhle ty kvalitnější. A za další, Honza tam říkal, byly chřipkové epidemie, prostě neřešilo se to svět, nic se nehroutilo, systémy se nehroutily, sedl jsem si do hromadné dopravy, jel jsem prostě kamkoliv. A tak dobře, já si chci říct, Honzo, jak si vysvětluješ to, že teď se to zdravotnictví hroutí, že jsou plný ty jipky teda. Jak se to stalo? Proč to je? Proč ty sestry teďka fakt makají prostě 24 hodin úplně zničený, protože nejsou lidi a mám informace od lidí, kteří jsou prostě na těch jipkách, že tam chodí normálně s horečkama, protože nejsou lidi. Ty doktoři, ty zdravotníci už tam chodí fakt nemocný a nakažený, protože nejsou lidi. Jak se tohle stalo? Proč tohle nebylo při těch chřipkových epidemích? No Honzo? Si můžu reagovat, tak za prvý já nebudu zpochybňovat tady, jak je to na jipkách, já ty informace mám trochu jiný, že nemocnice zase tak přetížený úplně nejsou, samozřejmě u Uherského Hradiště je nějaký extrém, ale my si tady od 90. let snižujeme prostě kapacity nemocnic, není to dávno, je to možná 10 let, co jsem denně poslouchal, jak je třeba snížit počet lůžek a tak dále a tak dále. Pak další věc, nechali jsme doma děti, že jo, takže sestřičky jsou taky doma, že mají malé děti. Samozřejmě ty lidi chybí v tom zdravotnictví, protože je podfinancovaný. Na tom se asi shodneme. Ale tohle to prostě zdravotnictví prostě zvládne. A když se podíváme do tabule, který lidi jsou nejvíc ohroženi, tak samozřejmě jsou to lidi hlavně staršího věku. Co se taky asi, to se asi shodneme. Nikdo je nechce obětovat pro Boha, to já netvrdím, ale říkám důsledně, tyhle lidi se mají chránit. A ne, že všichni prostě budeme tady nosit roušky. Říkáš, že jsou dostupní. Ano, jsou dostupní, ale každý má jiné možnosti. Když budu počítat, že ta rouška má účinnost x hodin, tak prostě denně do toho dáš x desítek a stovek korun roušek do respirátoru. A hlavně máme tady nějakou vizi, že to někdy skončí? Na co čekáme, až někdo vymyslí vakcina? Myslíte, že někdo vymyslí z roku na rok nějakou vakcinu a ten virus udělá a zmizí? Nebo. Jordanko? No, já bych chtěla teda poslední otázku, že Honza si myslí, že to je kec, že teda ty jipky a ty nemocnice teda nejsou přetížený, že teda nejsou přeplněný ty infekční oddělení, jo? Že to prostě je... Já jsem neřekl, že je to kec, já říkám, že informace mám z jiných nemoc, z některých hlavně pražských nemocí trochu jiný, než se prezentují za prvý na v médiích. Můžeme se tady bavit znovu o tom Uherském Hradišti, který je dlouhodobě podfinancovaný, hraje v tom samozřejmě roli neuskutečněná nemocnice ve Zlíně a tak dále, ale mám informace prostě trochu jiný, že není to horký, jak se to dává v médiích. To za ale, prvý. A za prvý ještě teda... no, poměrně nedávno, a myslím, že s Jordankou se na to shodneme, jsme médiím prostě nevěřili. Nevěřili jsme s Brexitem, s americkýma volbama, nevěřili jsme s uprchlíkama, všichni jsme se tomu smáli, jak nám lžou do kapes a najednou jim věříme. Najednou ty portály České televize, i dnes, novinky, Seznam, že jo, Deníkem dokonce mluví pravdu. Tam se změnili novináři. Já se zkusím ještě upozornit, že k médiím se dostaneme za chviličku. A Jordanka ještě něco doplní. Poslední věc, pak zajdeme na další téma. Ještě jsem chtěla říct, ano, já těm médiím stále nevěřím, já mluvím se známýma, já se ptám těch doktorů napřímo, jako jsem tomu byla vždycky zvyklá u všech věcí, proto se do všeho v uvozovkách seru, protože jdu a zeptám se těch lidí, kteří jsou v tom zainteresovaní. Ne, já neposlouchám Českou televizi, já nečtu Seznam zprávy, ne, já jdu a zeptám se kamarádky, která je prostě na tom oddělení infekčním, zeptám se tady, zeptám se v Praze, zeptám se v Berouně a prostě opravdu všechny z punktů a ptám se. A jako ty lidi, já ti je můžu ukázat, pane bože, ty lidi se za to nestydí, oni se fotějí. Oni se normálně selfiečkujou na tom oddělení s těma obtlačenýma ksichtama po té 12-hodinové šichtě a oni ti to řeknou, jaká ta situace je. Takže tím já se řídím, já se bavím s těma lidma, kterým věřím. Jich se zeptám, neposlouchám média. Tak já neposlední větu na to ještě a pak dáme další téma. Znám taky lidi ze zdravotnictví a ty říkají trochu něco jiného, ale hlavně bych chtěl říct, že
ty nemocnice jsou přetížené z jednoho prostého důvodu. Nějaký člověk, který má 37,3, se jde otestovat, má pozitivní test a honem, honem doktorů. A samozřejmě ta panika a ta psychika udělá jaký svý. Já neříkám, že ty kelí leží dneska na dýcháku, že jsou zničený psychikou. To určitě ne, ale nárůst těch lidí v nemocnicích prostě je taky hlavně kvůli tomu, že lidi jsou vystrašený, zahnaný do kouta a prostě se lidsky bojí. Já jich mám nebo povrhu, já to dávám za vinu téhle společnosti, že prostě dokážou, místo aby ty lidi pozbudili, tak ty lidi akorát strašíme. Strašíme je dnes a denně. Děkuju. Tak teď zajdeme na další téma a to jsou vláda, dobrý, špatný kroky. Honzo, co udělala vláda dobrýho v této situaci podle tebe? No, aby se pravdu, tím moc mě nenapadá. Já když si vzpomenu na období, kdy vládnul plukovník Primula, který jeden den řekl něco a za dva dny to změnil, aniž by čekal, jestli to opatření zabere, protože to má samozřejmě nějaký doběh. Udělám opatření v pondělí, musím týden, 10 dní, 14 dní počkat, abych viděl, jestli se něco mění. Ale prostě ten chaos tady způsobuje to, že tomu prostě i lidi, který z začátku téhle vládě a téhle prostě garnituře věřilo, tak jim prostě nevěří. Pak samozřejmě se ukáže, že soudruh Primula si jde tále do zavřený hospody a tak dále, nechci o tom mluvit, každý mě o čem to je. A prostě ty lidi jsou nedůvěryhodní. A můžou říkat, že venku svítí sluníčko a bude svítit, a prostě jsou lidi, kteří řeknou, to je blbost, protože to říká Babiš, že jo. Jo, Danko? Co udělala vláda dobrýho? Co udělala vláda dobrýho? Klidně počítáme i od Jara. Hele, to se nedá vůbec takhle říct, ani bych neřekla, že udělala něco dobrýho, dělá zkrátka to, co se od nich očekává, obšlehává to, co vidí v zahraničí a dělá to docela pomalu, bych řekla, měla by reagovat určitě mnohem rychleji. Pak jsem tam zaslechla Primulu, nemyslím si, že Primula porušil něco tak strašného, vlastně jak byl na té schůzce, že by musel opravdu rezignovat, nebo že by ho museli odvolat, to se mi vůbec nelíbilo. Takže vlastně... Honzo, ty reaguješ smíšenýma pocitama na to, že Primulu neměli odvolat. Teď jenom připomenu, že ombudsman Křeček vydal vlastní právní analýzu, ze které vyplývá, že Primula v podstatě nic fakticky neporušil. Co s tím? Pro mě je pan Primula něco jako farář, který by kázal něco v kostele, pak ho chytnou zákristy s ministrantem, který mu klečí pod tutanou. To je prostě špatně. Ten člověk musí dodržovat to, co nařizuje lidem. Ne, že se tajně schází v hospodě, která má rušičku na mobily a tak dále s různýma lidma a pak tyhle ty lidi nám mají říkat, jak máme žít. Proč se o mě starají pro boha tyhle lidi? Ti máme věřit, kde to jsme. Ať je to odborník, jaký chce. Prostě ten člověk je bývalý voják. Já bych trochu čekal, že máme pistoli s jedním nábojem, řekne sekretářce, nechte mě tady 10 minut, kdyby měl čest, ale on ji nemá, ten člověk. Dáme si ohledně těch opatření. Jordanko, vláda prej obšlehává věci, které viděla v zahraničí, jsi říkala. Akorát existují případy, kdy naopak se vláda pyšní tím, že se ostatní státy od ní inspirovaly. Jak tohle to vysvětlit? Například ohledně roušek, zavádění na jaře a prvních lockdownů, kdy jsme byli jedni z prvních, údajně. Roušky, pokud vím, tak už dávno se nosily v asijských zemích, v Číně, v Japonsku a tak dále, protože tam zřejmě se počítalo tady s takovýhlema podobnýma chorobama, nebo se tam prostě víc chrání, nevím. Takže to určitě není náš výnos. Roušky jsme obšlehli, Česká republika, jsme je obšlehli vlastně tam v Asii, že jo, jsme viděli jako první. To prostě nebyl náš první jako výmysl. Honzo, myslíš si, že se okolní státy nebo jiný státy v čemkoliv inspirovali od české vlády? No, přiznám si, že jako neznám ten případ. No, pak třeba Poláci, kteří měli v neděli zavřený krámy, tak je otevřeli, aby prostě rozdrobili to množství lidí, kteří chodí nakupovat. My jsme v neděli zavřeli to. Je věc, která je do nebe volající. Jo. Samozřejmě ty lidi, kteří chodí přes týden do práce, jako teďko já půjdu večer domů a nepůjdu nakoupit. Jo. Každý, většina lidí si to nechává na víkend. No, takže tam přijdou sobotu všichni, když nemůžou v neděli. Jo. Jestliže chceme lidi nějak chránit, tak to jde úplně proti tomu. Další z věcí, která dělá tuhle vládu a tuhle garnituru naprosto nedůvěryhodnou. I ten Babiš, když se vrátí, promiň, já ještě větičku, jak se říkal hodnotit vládu, pak si řekl Jordance, že může klidně od jara, já jsem nevěděl, že se nebavíme i o jaře. Na jaře to Babiš a spol víceméně z vlády, OK.
Babiš měl obrovskou podporu, tedy by byly volby v létě, jako, tak to převálcoval. Teď je to mrtvý muž. Teď je to mrtvý muž. Totálně to nezvlád a hlavně ve velké defenzivě, nebo byl. Když tam byl Primula, mi připadlo, že Primula byl předseda vlády a Babiš nemohl, se na ty tiskovky nespomněl ani na jeho jméno, na jeho funkci a tak dále, jenom tam blekotal. Takže říkám, já bych to oddělal jaro, bylo úplně co jiného, byli jsme všichni vystrašený, já. Nosil jsem jako trouba respirátor, dokonce jsem je sehnal z Anglie, dodával jsem je do zdravotnických zařízení, dodával jsem je lidem, kteří měli na puse čátek, tak ode mě dostali respirátor. Ale dneska. A vidím, a ty lidi, kterým jsem to stejně dodal, stejně v té práci, zrovna ty zdravotníci, tu nemoc dostali a měli docela těžký průběh. Takže opravdu já jsem proto, aby mě vláda nechránila, abych se chránil sám a aby to nechali laskavě na mě, jak já budu žít. Jenomže Honzo, oni to nechají na tobě, tím pádem oni to nechají na všechny, na všech vlastně a všichni se budou řídit podle svých vlastních úsudků. Jenomže ty jsi, dejme tomu, inteligentní člověk, ale bohužel velká část naší populace inteligentní není a jsou to prostě idioti, kteří prostě budou na schvál dělat ještě věci, které se nemají dělat a budou prostě ukazovat, že oni jim nic není a schválně prostě budou dělat, bude nějaký nařízení, že by se, nebo doporučení, nebude nařízení, bude třeba doporučení, že by se lidi neměli zhlukovat, že by třeba neměli dělat party, pořádat oslavy a chodit na koncerty a pak tady bude skupina lidí, kteří to prostě budou dělat na schvál. Budou to dělat ještě ve větší míře než doposud. No, takže kvůli tomu nařízení prostě existuje. Ty lidi to budou dělat, protože zakázaný ovoce není schutná, že jo, samozřejmě. Tak a teďkon co s tím, že jo? Teďkon co s tím? Tady jde o to, že ty opatření jsou všude okolo ve světě dost tvrdý. A vlastně Česká republika, když by chtěla třeba ty opatření nějak hodně zjemnit, tak mi přijde, že kdybychom tady měli ten samý princip, jako máme teď, že není prostě ten, komu odhalí test, že je pozitivní na koronavirus, tak jde okamžitě do izolace, jeho nejbližší okolí, pokud byl v nějakým přímém kontaktu bez roušky, jde do karantény. A teď mi přijde, že kdyby to opatření nebylo a těch případů by takhle přibývalo extrémní množství, tak se stejně ta ekonomika zhroutí. Tak teď co s tím, když jsme vlastně začarovaným kruhu? Já si osobně myslím, že prostě řešíme věci, které se vyřeší sami. A můj názor je, že prostě si lidi, ten covid nezmizí, ten vir nezmizí, jako nezmizela chřipka. Lidi se de facto musí víceméně postupně, chápu to jarní myšlení, aby neskolabovalo zdravotnictví, udělat to tak, aby prostě ty lidi postupně se nakazili, nějak měli lehký, těžší průběh, dokázali jsme je vyléčit, ale tím, že se tady budeme každý jaro a podzim schovávat, tak prostě to zničí psychiku lidí a ta ekonomika spadne stejně, že jo. A můj názor je opravdu, a už říkal jsem to na začátku, důsledně chránit nemocný, ty, který mají slabou imunitu, i když dneska, co slyším na internetu, má každý slabou imunitu, mimochodem já jsem kardiak, mám jednu ledvinu a přece se toho nebojím, jo. Přece co bylo, to bylo, já mimochodem jsem měl ten antigenní test minulý týden, tak mi oznámili, že jsem to nějak prodělal, nebo že mám protilátky. Ani o tom nevím. No. Co ty antigenní testy, co na ně říkáš, Jordanko? No, nevím, já jsem na nich nebyl a jenom bych se chtěl zeptat, proč na něj Honza šel, když tvrdí, že to nic, nebo že to prostě se toho nebojí, tak proč na ten test šel? Já ti odpovím. Já jsem byl u jedné známé zdravotnice na klasickém odběru krve a když už jsem tam byl, tak mi nabídla, hele, my to tady máme, chceš to píchnout, říkám, tak to píchně, no. V čem to vůbec spočívá ten antigenní test, jak to vypadá? To je taková, tam mluvíme o tom samým, to je taková plastová destička, do které se kápnou dvě kapky krve, ale jako těhotenský test, to víceméně vypadá. A ukáže ti to, jestli jsi negativní nebo pozitivní a jestli máš protilátku nebo nemáš. Je fakt, že je tam dost velká chybovost, to je sice pravda, ale víceméně Slováci to koupili pro všechny svý občany. Jo. Protože je vláhloupost, jako jo. Dneska se tam lidi prokazují papírem na ulici, jak prašivý. Prostě, jo. To je, pro mě je to fašismus non plus ultra, co tam jako Slováci vyvádí. No a kam ty... lidi se bojí, že to bude i tady, já tomu nevěřím, protože za první nás dvakrát tolik se nebudu představit, to prostě udělat nějak, aby se to probilo v jeden čas, protože jak neuděláš ty testy v jeden čas, tak je stejně k ničemu. Ty lidi se prostě zase promoří různě, nakazí. To jsou prostě jenom vyhozený prachy a jenom ukázka té vlády, jak je za první neschopná, aby ukázala, že pro ty lidi něco dělá.
Souhlasíš, Jordanko, s plošným testováním třeba, co probíhá na Slovensku? Šla bys do toho? Hele, pokud by to bylo dobře zorganizovaný, že by lidi opravdu nečekali třeba ve dvouhodinových frontách a nelepili se na sebe a bylo to postupně, tak já nemám problém prostě jít na test. Jako. Nevadí mi to. Nemyslím si, že mi to vyšťourá mozek nebo že mi zůstá v nose vysílačka. To snad se tady nemyslí nikdo z nás. No, to je jasný. Jako, to jsou extrémy, který naprosto odmítám, nějakou Peterkovou. A asi myslím, že jsme inteligentní lidi od těchto extrémek se tady bavit vůbec nebude. Helejte, k tvý Peterkový ještě. Jo. Peterková nedávno vydala, myslím, že to bylo živý video, že se vydala do otevřený malostranský besedy. Natáčela tam nějaký lidi, kteří tam pobíhali prostě v těch vnitřních prostorech. V záběru tam je nějaká zrzavá paní prostě s pivem v kelímku. Zveřejnila to, distancoval se od toho Ivan Bartoš, distancovala se od toho malostranská beseda, za Piráty se postavili manipulátoři CZ a teď já se ptám, vzhledem k tomu, že tady máme odvolanýho Primulu kvůli Vyšehradu, tak jestli náhodou tohle to nebude dost podobný? Co si myslíte o tom jejím videu, nebo o tom, že někdo řekne, tady se natáčí a je to v pořádku? Když Primula teda byl obvolený za ten v podstatě podobný prohřešek. Já jsem to video neviděla, ale rozhodně si myslím, že to jako určitě by to nemělo jen tak projít. No. Prostě tohle to už je rozhodně jako větší porušení, než to, co udělal Primula. Že to prostě jako... No v podstatě my jsme Primulu neviděli, že by tam dělal nějakou spotřebu. Že? My máme Primulu vyfocenýho před hospodou, ale tady máme vlastně vyfocený nějaký lidi, kteří uvnitř v klubu vlastně pijou pivo. Že? Tak jestli tohle to není podobný. Pošlu. Honzo, viděl jsi to video ty, nebo neviděl? Zhlídnul jsem to, ale tady zapomínáme na jednu zásadní věc. Je Peterková ministr? Nebo byla? Ne. To je prostě ženská, která si něco myslí. Já si u ní myslím svým, asi to samý, co Jordanka, ale to není vládní činitel. Dá si dělat, co chce, jestliže něco porušila a ti někdo za to stíhá. Pozor, tady tě přeruším. Tady se jedná o to, že ona natočila nějakou seanci, kde se měl údajně pohybovat Ivan Bartoš z Pirátu, poslanec České republiky. Že? Jako odvoláš, nebo má nějakou vládní funkci? Já myslím, že ne. Je to poslanec, tak ať to někdo řeší, mě to jedno. Mimochodem, Piráti jsou mi úplně volní, já mám na znamení svůj názor, ale prostě říkám, s Primulou se to vůbec nedá si dávat. Primula byl dnes každý večer v televizi a říkal, jak se lidi mají prostě chránit, jak má být doma, pomalu nás prosil, někdy asi nařizoval a tu ten člověk mě bude mentorovat, ani náhodou. Ale on nic neporušil, že jo, Primula? Neporušil. Nebyl v hospodě, která má být zavřená. Já kdybych tohle udělal v hospodě u nás na vesnici tak, a přijeli tam policajti, tak ten hospodský musí zavřít a ještě prodá barák, aby zaplatil pokutu. Ale já mám taky kamarádku, co má hospodu a byla jsem tam v době, kdy byla zavřená a seděla jsem tam, byla jsem tam s ním popovídat. Že ono čistě teoreticky, jak jsem říkal o té právní analýze, že jo, od ombudsmana Křečka, ten tvrdí, že z právního hlediska nic neporušil. Pak je tady otázka, zda on porušil něco z toho morálního hlediska, kde jako minister zdravotnictví dělá všechno pro to, aby vypadal jako někdo, kdo na ty nařízení kašle. No tak samozřejmě ta morálka by k tím vládním činitelům patřit měla, ale víme dobře, že na to všichni kašlou. Ale tam byl moment, že byl bez roušky, na to kašlu, ale prostě v té hospodě neměl nikdo co dělat. To znovu opakuju. A je jedno, jestli je tam Primula, nebo Jordanka, nebo Pop, je to úplně šumák. Ale Primula je ten člověk, který nám tady něco nakazuje. A pak, ať se nejvíce také dopadne, a pak ještě zbabile řekne, že si není vědom žádného pochybení a že se nechá odvolat, že neodstoupí. To je voják? Já jsem taky bývalý voják. Ale tohle, Jordanko? Ne, já se jenom sněju, ne, tak jako, za mě prostě Primula nic neporušil. Byl, když to takhle v prostorách restaurace, která prostě v tu chvíli už ale nefungovala. Zřejmě tam prostě měli nějaký známý, dobře, tak tam něco kvůli, možná bych spíš řešila, co prostě chtěl strašně důležitýho ten Faltýnek prostě po něm, že s ním ještě ten večer musel mluvit a nešlo to řešit na půdě poslední.
Jo? Tohle bych řešil. A ne to, že tam byly roušky nebo kde byly, ať se scházejí, kde chtějí, tak to byly prostě prostory restaurace, ale nikdo jiný tam nebyl, nebyli tam hosti, byla zavřená. No a co? Vylezl ven, sice nechal ještě roušku do auta, ale nikdo tam nebyl, byla tam kolem něj na dílku 2, 3, 4, 10 metrů, nikdo nebyl. Ne, za mě prostě Primula se porušil. Já si myslím, že jsme to Primulu měli postupně, jak tomu asi nemám více dodat, ale nicméně, kdybych já teď, až pojedu domů, šel do hospody s hospodským, sednu na kávičku a přijel tam policajti a řeknu, že my nic neporušujeme. Se koukali, bych s náma vymetli. No doufám, že k tomu nedojde. Ale tu informaci vynesl deník Blesk, takže můžeme přejít pomaličku k médiím. Jak byste hodnotili, jako ve škole, informovanost z veřejnoprávní sféry, to znamená Český rozhlas a Česká televize. Jordanko, jestli je to pro tebe snaží, tak klidně od jedničky od desítky. Jedna nejhorší desítka, nejlepší. No, já nevím, tak se tam trošku manipuluje asi s těma číslama, jak se jim to zlíbí, ale víceméně asi informujou prostě jako pravdu, no, co o tom covidu, prostě co se děje. Ale nelíbí se mi jako čísla zahraniční a podobně. Nejsem si úplně jistá, že my jsme opravdu v tuhle chvíli nejhorší. Myslím si, že to tam prostě ještě bude taky někde, třeba to Německo mně přijde úplně nepochytatelný vzhledem k jejich situaci s nově příchozími obyvateli. Si myslím, že u nich jako podchytit opravdový skutečný počet nakažených covidem je opravdu nereálný, jo. Takže a pak prostě slyšíte na České televizi a na Českém rozhlasu, že Němci to teda mají opravdu super a že tam je důvěra vládě a že si to mají počítaný. Nevěřím. Ano, myslím si, že tady to, ale jinak, co se týká nás, no tak mají pravdu, že jo, tak dělají reportáže z těch nemocnic, jsou na tom taky opět prostě jdou teda na to infekční oddělení, mluví s doktorama, jak to vidíš, že můžeš tam jít, můžeš počkat, až odejde Česká televize, můžeš tam jít zaklepat a můžeš se jí podívat a vidíš, že to ta pravda jako je, no, takže asi tak. Honzo, 1 až 10, veřejnoprávní média. To je nejmíň, to je nejhorší. Nejmíň je 1. Tak 1. Já bych dal 0,5, ale to asi nejde. Tady jde o to, že teď nebudu řešit, jak to mají v Německu ve stavu nemocných lidí a úmrtí a tak dále. Řeším ty média. Já samozřejmě, když začala tahle ta srandinda v úzovkách někdy na jaře, tak jsem taky koukal na televizi a pak jsem si říkal, že mě to prostě psychicky ničí. Samozřejmě čtu internet, ale Českou televizi prostě nepouštím ve smyslu, že bych koukal na zprávy. To je samý covid tam, tohle, bu, ty lidi, a já jsem celkem odolný. Teď si vemte ty důchodce, kteří jsou zavřen doma, bojí se, víc moje máma, a koukají na tohle, ty lidi to totálně psychicky ničí. Totálně, já neříkám, by ty média lhali, ale podle mě lžou v tomhle, že prostě je svět jenom covid, svět není jenom covid. A ten covid tady, jak znovu opakuju, asi po třetí, bude pořád. Nakonec stejně dopadne, že se na to všichni vykvajzneme. Protože si nedůvod představit, že každý rok budeme takhle blbnout, jako blbneme teďko. Všechno zavřený, zničený kariéry lidí, myslím ekonomicky, lidi nebudou mít peníze, když nebudou peníze, nebudou prachy ve zdravotnictví, se slepým střevem bude problém jít na operaci a to nemluvím o horších větvech. Znám případy a mám ty kontakty ve zdravotnictví, že lidi umírají na to, že mají špatnou péči kvůli covidu. Protože měli mými vyšetření rakoviny, které jim prostě odsunuli. Ne, a to nebylo v době, kdy byly nemocnice plný. To bylo prostě, protože nemocnice byly vystrašený, takže tyhle ty ordinace byly prostě zavřený. A ty lidi se do žádných tabulek, které dneska vidíme, nedostanou. Ty lidi prostě budou postižený a v horším případě umřou. Jornanko? Takže média na to mají velikou vinu za to, co se tady děje. Jordanko? Já s tímhle tím souhlasím, že byly vlastně v době té jarní fáze určitě odmítaný, úplně zbytečně byly odmítaný některé případy, které se měly řešit, ať právě třeba onkologický nebo jiný těžký onemocnění, což je špatně. Nicméně, teď jsme teda ve fázi, že opravdu to zdravotnictví je přetížený a teď opravdu třeba musí už odmítnout, protože nejsou ty síly, protože ty sestřičky a ty doktoři jsou přesunutý na to infekční oddělení. A teď mi řekni, jak bys tomu předešel teda, aby tohle se nedělo. Aby si nestrašil důchodce, ale zároveň, aby si jim teda vysvětlil, že ta situace je vážná. A aby jsme teda předešli těm přeplněným jipkám a tak dále. Tak ještě reaguj, Honzo. No, já hlavně nejsem přesvědčený, že jsou všechny jipky přeplněný. Rozhodně ne.
To prostě a nehrozí není... to? Co? Nehrozí to náhodou? Myslíš jako ohledně toho, že se tolik lidí nakazí, tolik lidí se dostane do těžkého stavu? Ano. Podle tvýho názoru. Jako hrozí, že spadne meteorit na tuhle země kouli, když to řeknu takhle. Vždycky nějaká šance je. Ale prostě nemůžou zavřít urologii kvůli tomu, nevěřit tomu, že doktor z urologie někde je na COVID centru, ten sedí doma. A znám ty případy a znám konkrétně lidi, kteří čekají na operaci s uchem do února, protože ten doktor, který má být 5 dní v týdnu v nemocnici, tak tam chodí na jeden den dělat papíry. Jinak sedí doma, není na žádným COVID centru a pomáhá tam nosit pytle s mrtvolama. Tak to prostě není. Dobře, ale tak to není, ale potom situace zapříčiněná COVIDem, ale tím, že doktor je kreten, že jo, prostě. Tak ten doktor si to nevybral, že sedí doma, to prostě nechá doma nemocnice. Prostě je panika ve společnosti, je panika ve zdravotnictví, staví se předražená nemocnice v Letňanech, byť máme záložní nemocnici, která je prázdná, stačí nahodit jističe a vymést pavučiny. A my postavíme v Letňanech nemocnici na zelený louce v úzovkách, ale proč? Protože je to vidět, že jo. To reklama, tohle to pro vás lidi děláme. A média, a kamery, a šup, to je dobře vidět. Ale někdo dostane za to dobře nasypáno penízek, že jo. To je zase věc, která je vedliš možná, že primární, já nevím, ale samozřejmě to s tím souvisí. Hele, co se týče toho, že to je vidět, tak co bylo taky vidět, tak bylo 18.10. demonstrace. Jordanko, ty jsi před tou demonstrací prohlásila něco jako, že by si zapisovala jména nebo něco takového. Zkus nám nějak vyspecifikovat, na co by si pak tento seznam použila. No, tak tam byly takový jako opravdu velký hrdinové. Ono všimně si, ale většina těch lidí ještě před 14 dny mluvila úplně jinak než dneska. Oni ty lidi začínají, prostě už si všímají, že ta situace opravdu jako není jako lehká, že fakt prostě těch nemocných přibývá. A oni opravdu obracejí. A ještě před těma 14 dny šlo právě o to, že jim vadilo nosit na hubě prostě roušku, vadily jim tyhle ty takový základní jako věci. Ale oni tvrdí, že jim vadí vládní, najednou se to změnilo, že jim vadí vládní opatření, jo, a že jim vadí nařízení, že jsou a všichni to dělali, jak by to bylo nejlepší. Ale opravdu v tu dobu, kdy jsem to psala, to byly lidi, kteří tvrdili, že to nic není, že koronavirus neexistuje a že rouška není třeba a schválně se fotili s lahvema a s chlastem v ruce, že chlastají někde prostě na náměstí a jsou tam ve skupince 20 lidí, No tak o takových lidech jsem napsala, že by se měli zaznamenat jejich totožnost a když potom budou potřebovat kyslík, až na ně ten covid, který neexistuje, až na ně přijde, no tak se na ně vytrhnout, že jo, když tvrdí, že to neexistuje, když jsou takový hrdinové a vědí všechno nejlíp, ale určitě jsem to napsala ve vsteku, bych takový jedno kretén viděla na zemi, že rejcha, tak mu stejně pomůžu, takže asi tak. Hele, tady ještě moje osobní poznámka, než se zeptám Honzi, takže Honzo, vydrž. Na tu demonstraci jsem v podstatě točil a bylo tam spousta lidí, kteří na jednu stranu chápou tu situaci a na druhou stranu to byly například servírky, které přišly o práci a teďko nevědějí co, tak chtěli jenom jako kdyby vyjádřit nesouhlas. Ale zase na druhou stranu, zrovna Honza tam byl taky a Honza patřil mezi tu většinu, která tam neměla ani masky. Honzo, vysvětlíš teda... proč ty lidi, když se sejdou, tak nenosejí masky a zároveň by měli tvrdit, že tady nějaká ta hrozba je, tak jaký je účel takovýto demonstrace tím pádem? Jenom navážu na Jordanku, tohle byla typická, jak se říká, předsudečná nenávist, jo. Ale teď to zlehču. Nemůže říct, že ty lidi, na tom Staroměstském jsem byl, říkal to Fanda teďko, jsou ty, kteří tvrdí, že koronavirus není nebo že covid není. Prostě ty lidi tam, některý ze zoufalství, některý se přišli věřovat, to je pravda. Některý jako já jsem tam přišel, abych si něco poslech. Je to moje lidský právo, který je ústavou nějak daný. Je to myslím, že 84. zákon o shromažďování. Nelze říct, že všichni jsou stejní. Prostě jsem rád, že jsem na té demonstraci byl. Slyšel jsem, můžu říkat, jak to tam bylo. Poznal jsem některý policajty, civilů, který tam vyloženě provokovali. Sám jsem viděl uzavřený unikový cesty, že ty lidi prostě nepouštili. Viděl jsem samozřejmě ten zákrok, který byl proti těm fanouškům. Tam nemůžu říct, kdo to začal. Samozřejmě nějaký videa běhají a tak dále. Ale
Já myslím, že je dobře, že ty lidi dokážou jít se sebrat a jít na to náměstí. Já jsem tam měl ten šátek, jsem tam měl, myslím, na krku nebo jiný, ale prostě nešel jsem do toho davu pod pódiem, abych tam byl hlava na hlavě, abych byl v záběru kameru z různých důvodů, i když Fanda mě vlastně tam odchytal natáče. Ale myslím si, že je dobře, že ty lidi prostě dokážou svůj, vyjádřit svůj názor a ty lidi si platí zdravotní pojištění. A nikdo nemůže říct, já bych je nechal. Já vím, že to se napsal ve steku, Jordanko, ty jsi napsal ve steku spoustu jiných věcí, o nich teď mluvit nebudem. Ale nechci. Ale prostě ty lidi mají právo si k tomu vyjádřit. A nikdo jim to zakázat nemůže. Můžou akorát omezovat, že tenkrát bylo, myslím, 500 číslo maximálně, dneska asi 100. Já se určitě, to se ano, dá udělat, ale lidi mají právo si k tomu vyjádřit, protože jde o jejich životy a o jejich budoucnost. A my tu budoucnost, a teď mluvím jako my, jako společnost, soustavně ničíme a naše děti a naše vnuci nám za to pěkně poděkují, co my tady teďko blbneme. Děkuju za odpověď. Pak tady mám ještě vlastně poslední věc a to je takový shrnutí. A teďko vlastně budu potřebovat od vás komplexnější odpověď a vím, že ani jeden z nás tři tady sedíme, nejsou odborníci prostě, ale vzhledem k tomu, že to je občanská debata, tak asi máme právo vyjádřit svůj názor a pohled na věc. Předpokládám, že Honza je ten, který spíš upřednostňuje ekonomiku. Takže Honzo, jak bys tu současnou situaci řešil? A to pozor, ne tak, že budeš předtím zabraňovat tomu, aby se snižovala kapacita nemocnic. Prostě ho musíme počítat s tím, že nám tady vládli levičáci, kteří tu kapacitu snižovali. Teď tady máme nějaký lůžka, kapacita se v některých místech plní a zároveň chceš rozjet ekonomiku. Jak se tohle to podle tebe dá řešit? Jordan, když se pak zeptám trošičku jinak. Já jenom k tomu, že říkáš, že upřednostňuji ekonomiku před, nebo upřednostňuji ekonomiku, tak to není. Ta ekonomika samozřejmě potřebuje lidi, ale jestliže lidi budou mrtví, ekonomika nebude. Takže nelze říct, že upřednostňuji ekonomiku. Nicméně, i kdyby jsme udělali nějaký lockdown, nebo jak se to dneska říká módně, na jaře to slovo nikdo neznal, že jo, tak ta ekonomika prostě bude úplně v pytli. A když nebude ekonomika a lidi nebudou mít peníze, tak lidi si nebudou kupovat zboží, nebudou platit pojištění, zdravotnictví poje do háje, budeme žít všichni na dluh a prostě budoucí generace to budou tvrdě splácet. A věci jako dneska, že člověk zubaře nechá si udělat bílou blombu, prostě budou nedostižní pro spousta lidí. To si vůbec nikdo neuvědomuje. Samozřejmě musí to být v nějaké váze, ochrana lidí a ekonomika v téhle společnosti. Můj názor je opravdu chránit lidi, který jsou k tomu náchylní, který můžou mít těžké průběhy, ale chránit je ve smyslu, že jim poskytneme nejlepší vybavení, co máme, a ne, že přivezeme takovýhle čínský šunty, který jsou de facto k ničemu. Dáme zdravotníkům, řekneme, že jsme chráněný. Mimochodem jenom pro diváky, ta korejská vlajka za mnou je, protože jsem chtěl čínskou, ale ta byla moc drahá, takže mám korejskou. Jo? To je z legrace, to není, že bych fandili Severní Koreji. Takže zásadně ty lidi, kteří jsou ohroženi, chránit, poskytnout jim ty možnosti a nechat lidi normálně žít, aby lidi normálně mohli jít večer na pivo, na koncert. Proč by? Vyvete si představit, že bude někdy se tady hrát fotbalová liga, že tam bude 20 000 lidí? Proč v Maďarsku je to možný a tady to není možné? Proč na to mají koule? Tady na to nikdo koule nemá. Ono by se tolik zase nestalo. Dělají se blbiny, různý sektory a tak dále. Je to k ničemu. Podle mě třeba fotbal a hokej se vůbec nemá hrát, když tam nejsou lidi. K čemu se to dělá? Aby nám to lidi koukali na televize s hlaváčem v ruce? Co z těch lidí bude? Budou otylí, budou psychicky nemocní, budou se zase muset léčit, na to nebudou prachy. Všechno souvisí se vším. Jordanko, když teďkon Honza zmínil to Maďarsko, na který jsem chtěl trošičku narazit, tak jde evidentně vidět, že to v některých případech jde téměř bez nějakých extrémních omezujících opatření, aniž by bylo Maďarsko korunováno jako nejhorší stát na světě. A teďkon co s tím? Ty seš spíše na straně toho opatření a nebo ne? Prosím tě, promiň, já ti neslyšela tu otázku, ale já jenom řeknu. Já jsem v Maďarsku byla teď v létě a mohla jsem to posoudit, jak se to dodržuje v Maďarsku nebo třeba v Řecku.
a tam to opravdu dodržovali striktně. Tam prostě strpěli ty postranní roušky všude, kde měly být, dezinfekci všude, kde měly být, dbali na to, aby v malém obchůdku nebylo víc než dva lidi, jo, dbali opravdu na to striktně, což u nás se na tohle to fakt nehrálo, sralo se tady na to. Takže proto je dneska na tom Maďarsku, takže se tohle může dovolit. Protože ty lidi to tam, ať jsou to taky v určitých situacích horký hlavy takový to, tak prostě na to pak dávali bacha a teď můžou, protože nemají tolik jako my. Nemají to tak v háji jako my. No a teď tu otázku, promiň. No, jestli se, takže ty seš to o tom případě v případě České republiky kvůli tomu našemu švejkovskému charakteru, tedy spíš na straně těch opatření. No, víceméně asi, jo, asi trochu jo, protože bychom se z toho dostali tak nějak pomalejš. Ano, já to vlastně potom to nevymizí a že to prostě musíme chytit všichni, že to prostě tady půjde, jo. Ale jako nějaký zřejmě opatření jsou zkrátka nutný. Jako, taky mě to štve úplně nejvíc, což mě štve taky to, že jsem teďka tady doma, že já mám distanční výuku s dvouma dětma. Toho jedna je prvňačka, takže to je úplně ta nejhorší varianta, že jo. Takže jako mě to taky bych chtěla jako zpátky do normálního, že má to úplně nejvíc z vás všech, jo. Ale nepřijde mi ani, že to teďka je dobře, jak to je, jo, to nastavení. Já taky už říkám, buď teda fakt jako totální lockdown a fakt, ať zavřou teda na i ty školky třeba na 3-4 dny na týden, ať se to úplně zastaví, a pak teda se rozjedeme na novo. A nebo tohle je podle mě prodlužování takového delíria, nepřipadá mi, že by ta situace se lepšila. Vůbec nevím. Spíš bych řešila jinou věc. Říkala jsem si, že vůbec nikdo se nezaobírá otázkou. Když teda my jasně víme, že v tom plánu, v té Číně, prostě existovala laboratoř, ze který to uniklo. Za to je někdo zodpovědný. Za tohle celý, za tuhle tu otázku a fotovoliku, za tohle ten obrovský průsob, nikdo nejde o tom, kdo to je a kdo by za to teda měl platit. Já to nezaplatí nikdo. Ale jako Čína není zrovna chudá země, že to v tuhle chvíli. Já si myslím, že by mohli aspoň něco jako vytasit. A nevím, proč v nich nikdo nejde. Nikde se neřeší viník tady po všeho svinství. Honzo, řešil by si teďkon teda viníka toho svinstva, o kterým teda víme, že bude někde v Číně, nebo ne? A jenom poznámku, Jordanko, já mám doma 3 děti na distanční, takže vím, o čem mluvíš a hodně lidí to má podobně. Druhá věc, ten viník. Jako víme, kdo zabil Kennedyho do dneška, víme to bezpečně. Já myslím, že my, co tady sedíme, se to nikdy nedožijeme, aby jsme se rozvěděli, jak to nakonec bylo. A myslím si, že v tuhle chvíli je to úplně šumák. I kdyby Čína řekla, sorry světe, my jsme to tady provedli, je to naše chyba. Nikdo z nich nedostane ani odhled, dokud ta Čína ho nebude chtít dát. Musíme si uvědomit, že je to třetí velmoc, nebo jsou dneska 3 velmoci, a dokud jim nikdo, dokud prostě sami neuznají chybu, tak prostě ta chyba nebude. Je to prostě totalitní stát. A myslím, že v tuhle chvíli je to úplně zbytečný o tomhle přemýšlet. A teď na závěr úplně dám takovou typovací otázku. Kdy si myslíte, že tady ta blbost s tím virem a s tím souvisícíma opatřeníma aspoň trošku vymizí, abychom se vrátili do normálu, i když za nějakých podmínek nebudeme počítat, že se někde bude nosit rouška nebo že někde bude dezinfekce, ale že budeme moct chodit na stadion, že budeme moct chodit do divadla, že budeme moct chodit na koncerty. Kdy typujete první takový koncert přeplněnou O2 arénu například? Jordanko. Koncert s přeplněnou O2 arénou obávala jsem se jednu dobu, že už to nebude snad nikdy, ale snad se to nějak prostě všechno zmátoří a budeme vědět víc, protože tady je další ještě chvíli, opravdu o tom jako nikdo v tuhle chvíli pořád ještě nevíme nic, ale jako furt se o tom bádá věci, zkoumají, nikdo nic neví, ale tak jako myslela bych si, že třeba teď to příští léto už snad. Myslím si, že děti teď v průběhu prosince by měly pustit prvňáčky, tak typu 14 dní před Vánocem by mohly pustit zpátky prvňáčky, druháčky do škol třeba. A ty starší, protože říkají, že ty půjdou jako první, a ty starší ještě nechají určitě až do příštího roku. To viděla, že se o tebe už třeba přiznám.
I když zase se tvrdí, že má být nějaká přílohna, tak já si myslím, že ta vláda teda by měla udělat nějaké opatření, no, kdyby měli postavit, já nevím, že 5 nemocnic, já nevím, třeba to je city, ale udělat aspoň nějak se na to se zařídit, až se zase trochu oklepeme a zařídit se na to, aby už se tohle nedělo. Měli to udělat už v březnu, že jo? Viděli, jaký měli být času přes celý léto a nepřipravili se na to, já jsem, že tam prostě ty chyby jsou, no. Honzo, kdy si myslíš, že se Česká republika dočká koncertu v přeplněný O2 aréně? Teďko si Jordanka trochu protiřečila, protože říkala, že jako v létě asi jo, ale před chvilkou říkala, že v létě v Maďarsku a tahle nosili roušky, my jsme to všechno povolili, mimochodem všichni jsme tady křičeli, hlavně ať v létě nenosíme roušky a byli jsme šťastní, že jsme v létě nemuseli chodit s rouškama. Teďko říkáme, měli jsme nosit roušky a příští rok v létě je nebudeme muset nosit, bude plná O2 aréna. Podle mě jediné řešení je se s tím prostě smířit, že COVID tady je, chránit lidi, kteří jsou k tomu náchylní a ostatní nechat žít svým životem. To je můj názor. Jak budeme takhle blbnout, teďko uděláme si nějaký Vánoce, zase to povolím a na jaře další, třetí vlna, čtvrtá, osmá, dvacátá, sedmá. Ruha, chcete v tomhle světě žít? Já teda moc ne. A teď ten tvůj odhad na závěr, než dám Jordance příležitost ještě pak reagovat. Můj odhad by se to jako... Bez ohledu na tvůj názor, kdy prostě někdo dostane buď podmínky toho viru bylo lepší, nebo kdy prostě někdo dostane v úzovkách ty koule a prostě to rozvolní natolik, že se v Česku bude konat první koncert v plný O2 aréně. Jestliže takhle budeme blbnout, tak ten koncert v O2 aréně fakt nebude nikdy. Musíme se prostě na to vykvajznout, nechat to být a prostě důsledně chránit nemocný lidi a ohrožený lidi. Jinak to nemá řešení. Budeme takhle se pořád schovávat. Ten vir tady bude pořád, ten nezmizí, ten bude mutovat jako vir chřipky. Koukněte si, kolik lidí se očkuje na chřipku, 6%. Spousta lidí z toho, když se naočkuje, měl jsem to já, měl jsem těžký průběh chřipky, protože mě to nějak semnalo, dneska se vůbec neočkuju. A vakcinace, o které se dneska mluví jako o záchranném kruhu, je úplná hloupost. Vakcina se stejně dělá na předchozí známou mutaci viru, takže maximálně se můžeme očkovat příští rok na letošní vir. Za prvý, a hlavně vakcinace, to je běh na dlouhou trať, to je 80 let. A nevěřím tomu, že někdo za rok vymyslí vakcínu, která bude účinná a nebude mít žádný nebo minimální vedlejší účinky. A samozřejmě teď se tady nebude o nějakým čipování do blbiny, to úplně opouštím, jo, ať mě se nikdo nenaskne. Jo. Dobře, já s tím mimochodem s tím podezřením na rychlost, jakou se tvoří vakcíny, s tebou souhlasím, taky bych to úplně nebral. Myslím si, že i Jordanka má podobný názor na vakcíny. Můžeme se ještě zeptat, protože bude reagovat na to, co jsi říkal, jak jsi protiřečila, nebo tak něco, Jordanko, ještě teda? Já jsem se, protiřečila, já jsem říkala, že jenom Maďaři dodržovali ty opatření striktně, že prostě v restauracích měli, obsluha měla roušky, všude byly dezinfekce, dodržovaly se odstupy, byly přelataný stolky, takže sice ano, měli třeba menší tržby, protože nemohli využít úplně všechny místa, ale jsem prostě tam nějaký furt takový jako vochlup větší opatření jako byly a dodržovaly se i přes to léto, zatímco tady se to fakt jako vypustilo úplně všechno naplno, protože lidi by řvali, že jo, a protože samozřejmě Babiš taky bylo před volbama a chtěla by mu to hodili, že jo, takže to bylo celý důvod. A co jinak, ano, taky souhlasím s tím, že by se měli chránit hlavně teda ty, kteří jsou nejohroženější, u kterých to hrozí, že by je to mohlo nějak postihnout, umřít, a na druhou stranu. Jak přijdeš na to, který ty lidi testují, ty lidi by museli zase na nějaké vyšetření, zase by se museli protestovat, zase to máš obrovskou část populace, která by se musela kontrolovat a omezily by se kvůli tomu nějaké ostatní činnosti zdravotnictví. Takže ono samozřejmě je to pravda, ale i to by nás stálo určitý jako otravování lidí. A i ty třeba, Honzo, jak říkáš, protože máš nějaké zdravotní omezení, tak by si byl mezi nimi a zase by si byl naštvaný, že tě táhnou někam na nějaký test nebo něco třeba. Takže mohl bych si vybrat, jestli prostě mi řekne doktor nebo prostě nějaká kapacita, milý Pope, ty s tím omezením musíš nosit respirátor a já řeknu, ale já nechci. No, každopádně já vám děkuju za tu občanskou neodbornou debatu a vašim divákům děkuju za zhlédnutí až do konce, i když to třeba kolikrát muselo tahat za uši, za oči. Takže dobrou noc, vážení, nebo dobrý den. Tak jo, ahoj. Ahoj, mějte se.